Vítejte opět po měsíci v komunitním centru Husická. Dnešním hostem je paní profesorka Eva Kubala-Havardová, vedoucí centra demyelinizační onemocnění. Já bych se do toho neměl smát, ale zadrhnul jsem se. Takže já to tady mám velkým písmem demyelinizační. Už jsem to řekl dobře? Ano. Tak. Je vedoucí právě tohoto centra, ale my tomu říkáme RS Centrum. Je to tak. Evo, zdravím i tebe a mám tak radost, že jsi přijela pozvání a omlouvám se teda za to zkomolení, ale já věděl, že to tak dopadne. V každém případě ten tvůj příchod dnes a to pobývání mezi námi je předmětem mého zájmu a zájmu těch, kteří přišli, a já věřím, že přinese i radost. A to je to slovíčko, kterým bych začal. Co ti přináší v dnešních dnech radost? Ta doba je taková trošku současná, napjatá. Já jsem za sebou dneska vyslechl rozhovor dvou svých věkových vrstevníků a nebylo mi z toho dobře, protože v jednom kuse nadávali. Tak já vyhledávám přítomnost příjemných lidí stejně naladěných. A mám také radost, že jsme v dobrých rukou, takže to určitě dobře dopadne. Já jsem ještě zapomněl vybídnout k potlesku, aby jsme uvítali našeho hosta. Aby se vědělo, že není lockdown, že jsou tady lidé, kteří přišli poslouchat, a já si toho strašně moc vážím. Nicméně život nám nepřináší jenom ty radosti, a ty o tom jistě víš své. Ve své ordinaci se setkáváš s lidmi, kteří si radosti neužijí, s radostí nepřicházejí. Jak to zvládáš? No, už jsem se jednou na tu dráhu dala, takže s rozhodnutím, že to budu zvládat. A já tě ale trochu opravím, protože my se snažíme jak té radosti i v té situaci, v jaké jsou, vést. Protože víme, že imunitní systém, a toto je onemocnění, roztroušená skleróza je onemocnění imunitního systému, že on funguje jinak, když jsme smutní a nešťastní, a jinak funguje, když máme radost. Takže my je učíme, aby si tu radost cíleně pořizovali. Dída, jak se to dělá? No, jednak se snažíme, aby měli dobře nastavené hodnoty, aby si je často přestavili, protože mnoho těch pacientů k nám přichází v situaci, kdy se dostali na úplné dno, mají 3 zaměstnání, potřebují být naprosto výkonní, vydělávat dost peněz a najednou se jim všechno zhroutí, protože přijde nemoc. My je ujistíme, že s ní umíme něco dělat, ale že potřebujeme jejich spolupráci, a ta spolupráce samozřejmě spočívá i v tom, že se naučí manažovat stres, naučí se manažovat ten svůj život, který tedy zřejmě dobře manažován úplně nebyl, protože ten imunitní systém selhal, a že si cíleně začnou, a to je u každého trošku jiné, pořizovat tu radost, aby dělali dobře svému vlastnímu imunitnímu a nervovému systému. A ty si skutečně taky pořizuješ radost? Já si cíleně se snažím taky pořizovat, protože jinak bych to nevydržela. Máme dost času na to, abychom se dostali až do takové minulosti, jakou byla tvé dětství. Bylo tvé dětství. A ty začátky, ty jsi vždycky inklinovala k tomu stát se lékařkou, pomáhat lidem? K tomu pomáhat lidem asi jo. To nějak, to je vrozený asi. To, s tím se nedá nic dělat. A nebyl tam nějaký motivnější, nebo to fakt je jenom v tobě? Já jsem o tom přemýšlela, když jsi mi řekl, že mi položíš tuto otázku, a já jsem ho nenašla. Já prostě nevím, jestli mě něco zvenčí jakoby motivovalo. Já jsem prostě měla pocit, že tak to má být, že proto tady jsme, aby jsme si navzájem pomáhali. A nikdy mi to nepřišlo divné, takže jsem nepochybovala vlastně. A teď mě napadá, na jedné straně je výchova. Tam bych očekával, že tam byl nějaký vzor, a na druhé straně je vzdělávání. Co převažovalo potom v tom dalším tvém životě? No tak stran té výchovy, moji rodiče byli velmi pracovití a byli také velmi čestní a
lidé, kteří také pomáhali tam, kde to šlo. V těch dobách to nebylo vůbec jednoduché. A v těch funkcích, ve kterých byli, tak prostě se snažili pomáhat, i když neměli vysokoškolské vzdělání, protože to jim politický systém neumožnil. Ale pak samozřejmě později už to bylo vzdělání. Já jsem hrozně ráda četla, já jsem byla introvert a jedináček, takže jsem hrozně věnovala času knížkám. A ty mě možná nějak dohromady, nemůžu říct jedna kniha, ale nějak mě dohromady motivovaly. A když už jsem přišla pak na vysokou školu, tak jsem samozřejmě vyhledávala osobnosti, které tomuhle tomu vzoru konvenovaly, jako byly s ním v souladu. A začala jsem vlastně už ve čtvrtém ročníku chodit do krče na neurologii, pomáhat jako střední zdravotní personál. A tam jsem potkala profesora Jedličku, který byl tady naprosto výjimečná osobnost, který právě u této choroby, u které se tehdy nedalo vlastně nic dělat, tak začínal s těmi postupy, tak jak studoval imunologii, tak začínal ty postupy uplatňovat v praxi a předběhl dobu přibližně o 40 let, což se asi o málo kterém českém vědci dá říci v tom celosvětovém měřítku. Čili byl pro imunologickou léčbu této choroby a dlouhodobou, nikoli jenom v době, kdy ona vzplane a vyvolá ty akutní neurologické příznaky. A mně přišel jako rebel, protože on tehdy v té neurologické společnosti, což je velmi konzervativní obor v té době před těmi 50 lety, to byl strašně konzervativní obor, diagnostický, neléčebný, to dneska je úplně jinak, tak v té době by přišel jako rebel a mně se to hrozně líbilo. No a na to jsem se právě chtěl zeptat, jaké osobnosti, takže profesor Jedlička, Pavel Jedlička byl určitě tou určující osobností, která vlastně mě vyprofilovala v té neurologii jednoznačně, protože já jsem se rozhodovala mezi imunologií a neurologií a jednoznačně se to posunulo díky němu ve směru té neurologie, kde mám tu imunologii vlastně no stejně. Právě. Takže jako mám tohleto obojí. Já si dovolím jenom zavzpomínat na své dětství. My jsme chodili kolem rybníku se svým dědečkem a on měl tu roztroušenou sklerózu. A jemu bylo kolem 55. A vím, jak scházel. A opravdu se to vůbec neléčilo. Já si nepamatuju, že by se u nás objevil lékař, nebo že bychom ho někam vozili. Prostě vědělo se, že má sklerózu, dostal invalidní důchod a chodili jsme kolem toho rybníku. A ty cesty byly stále kratší a kratší, až už nevyšel. A opravdu ta nemoc, on umřel v roce 68, Tam se nic moc neřešilo, pokud si pamatuju. Ne, určitě ne. A taky v té době vlastně sdělení té diagnozy ono tajilo před těmi lidmi velmi často, protože byla taková představa, že je to sdělení osudu, že skončí na vozíku. Takže se tomu říkal chronický zánět nervového systému, demyelinizační onemocnění, protože nikdo nevěděl, co to je, že jo? Tak jako to byla dobrá zástěrka. A někteří to neumí ani vyslovit. Ani dneska. Když bychom tedy se vrátili zase ještě do toho tvého mládí, ty se setkala s profesorem Jedličkou, byli tam i další lidé? Celá ta katedra, která tehdy sídlila v Krči, odkud byla přemístěna z Vinohrad, tak to byli lidé, kteří byli buď většinou vyhozeni ze strany, anebo tam nikdy nebyli, včetně přednosti. Takže to byla 70. léta? Takže to byla vlastně 80. léta, 81 jsem promovala. A To byly jako charakterově tak výrazné typy a tak příjemní lidé, že jsem měla pocit, že vyrůstám v tom správném prostředí. Oproti té fakultě, která byla už přece jenom jako hodně... Museli se hlídat. No. ...politicky angažovat. No. A když bychom přešli ještě dál, teď už si teda v těch začátkem 80. let byla v Thomayerově nemocnici a tam si začala pracovat, kdy tě napadlo, že se skutečně chceš specializovat? Mohla bys být také lékařem jako každý jiný? No, bylo to hned během těch prvních 3 let, co jsem tam pracovala. Tam tehdy šéfoval té klinice profesor František Hanzal. A to byl náš český specialista na klíšťovou encefalitidu. A protože to bylo tehdy hodně a právě se moc nevědělo také, co s ní, tak on mi vždycky říkal, Evo, jestli nechceš vstoupit do strany, tak si vyber něco, co nikdo nedělá a nikdo nechce dělat. A buď v tom nejlepší, protože pak nebudou moc nic dělat. Takže tak jsem se tím řídila. No, ale odskočme od toho, od té odbornosti, profese. Prosím tě, ty jsi byla taky mladá. Co tě bavilo v tom
Promiň. Ale myslí to říct můžem, že jo? Jako, je. Co mě bavilo kromě toho studování? No, mě pořád bavily ty knížky. To mě bavilo hodně. Hodně jsem chodila do divadla, protože jsem měla možnost získat to, že tam dělám lékařskou službu. Tak to bylo velmi příjemné, protože jsme bydleli na malé straně. Tak kam jsi chodila nejčastěji? Na zábradlí? No, to ani tolik ne, jako do toho Národního divadla, do těchto těch klasických divadel spíš. No. A co tě bavilo bylo... z těch věcí? Možná činohra. Víc než... Než ale, do opery. Ale tak jako... Ta hudba mě samozřejmě bavila taky, na koncerty jsme chodili taky. Ale asi úplně, protože ta práce je hodně náročná, tak kromě rodiny těch koníčků moc nebylo. Jo, to jako opravdu byla ta četba, spiritualita, ale ne jakoby sport určitě ne tehdy. To přišlo později, když jsem zjistila, že mi bolí záda, takže musím něco dělat. Tak pak přišlo i cvičení, ale do té doby to tak úplně nebylo. Tak a vraťme se k roztroušené skleróze. Ty jsi něco naznačila. Říká se, že roztroušená skleróza je civilizační choroba. Co to znamená? My se tím nejsme úplně jisti, ale protože se to vyvíjí na nějakém genetickém pozadí, ale to tvoří asi jenom 30% té choroby, tak 70% je zevních faktorů. No a zevní faktory tam se nabízí, že to je tedy civilizační, protože už víme, že tam hraje roli kouření, že tam hraje roli stres, že tam hraje roli výživa, potrava, čili i mikrobiom střeva. Ale také třeba virus Epstein-Barrové, což je ale virus, se kterým se setkal skoro každý, ale tady je nějaká zvláštní reakce na tento virus. Takže si myslíme, že tady je hodně faktorů, které jsou společné pro ty civilizační choroby. Obezita třeba dělá horší průběh a častěji onemocní mladé dívky obézní. Tak myslíme si, že tudy jednou bude i ta prevence možná, protože je taky známo, že je to nedostatek vitamínu D a to je věc, která je preventabilní. Konec konců kouření, výživa, to jsou také preventabilní věci, ale víme, jak je těžké to uplatňovat u jakýchkoliv i zdravých lidí, kteří vědí, co je zdravé, ale stejně to neposlouchají, dokovat jim něco není. Takže to a taky ono jí přirůstá na celém světě. Ale slyšel jsem, že je rozdíl mezi počtem pacientů na severu a na jihu. Tam je ten vitamin D a to slunce. Je to slunce. Vitamin D je ochranný faktor pro imunitní systém, což se tady nikdy moc neříkalo, ale loni se to začalo říkat v době té covidové pandemie, protože se ukázalo, že víc těch Číňanů, kteří byli hospitalizováni, jsou ti, kteří opravdu nejsou na slunci a kteří mají nízké hladiny vitaminu D. Možná by to chtělo vodu. Už se nese. Už se točí a už se nese. Moc krát děkujeme. Díky. A pak taky je podivné, že je tam poměr mezi ženami a muži. Mužů je méně jako pacientů s roztroušenou sklerózou. Většinou mají horší průběh, ale... To je ten můj dědeček. Ten rozdíl mezi muži a ženami je daný z velké části hormonálními vlivy, protože hormony řídí imunitní systém do značné míry, pohlavní hormony. A proto také vidíme, že jsou třeba vztahy mezi porodem a vznikem roztroušené sklerózy. Nebo mohou záviset příznaky na menstruačním cyklu. Když skončí jakoby ta hlavní hormonální produkce, tak menopauze se většinou horší onemocnění. Je tam ještě něco, co je jako ty lidi, jak na to vůbec přijdou, že mají roztroušenou sklerózu? No oni si nepřijdou na to, že mají roztroušenou sklerózu, ale co je příznakem té choroby? My se snažíme dělat tu osvětu a říkat, kdy mají s tím jít k lékaři. Jsou to, protože je to roztroušená skleróza, tak jsou to ložiska zánětu roztroušená po nervovém systému, tak ty příznaky můžou být různý. Poruchy zraku, citlivosti,
hybnosti, koordinace pohybu, ale taky funkcí svěračů, ale také deprese, únava, čili velmi mnohotný obraz, který se může všelijak složit, takže to může vypadat u každého jinak. Ale když třeba 25-letého člověka 3 neděle brní ruka nebo noha nebo kus těla a je mu řečeno, že si má vzít magnézium a že to je ze stresu, tak se může zmeškat ta diagnóza a ten člověk ztratí třeba i několik let, než se na to přijde, kdy mohl být léčen a kdy vlastně jsme mohli ochránit ty rezervy nervového systému, které on takto ztrácí. Takže je hrozně důležité tu diagnózu udělat včas. Takže se nebát jít k lékaři. Nebát. Protože se skutečně může zdát, že ty 3 týdny teda, a pak to přejde. Pak to třeba. Přejde. Pak to přejde a pak se další příznak může objevit za 5 let. Ale těch 5 let tam ta choroba hlodá a ubírá těm rezervám nervového systému. Je vůbec v tom našem zdravotnictví prostor pro to, aby tihleti pacienti mohli jako preventivně projít tím vyšetřením? No preventivně ne, ale když mají takovéhle obtíže, tak by měli určitě být odesláni praktikem k neurologovi nebo jít za tím neurologem rovnou. A my opravdu děláme té osvěty hodně, ale protože na všechny kurzy, na všechny kongresy chodí lidé, kteří mají zájem, tak to jsou ti, kteří vědí, že jo? To je bohužel normální. A ti, co jim to jedno, tak ti tam nechodí. A to se myslím týká všech profesí úplně stejně. Takže my se snažíme, i když potom se nám, pacienti nám často píšou dneska mailem, že dostáváme všichni prostě spoustu mailů denně, rozlišit, co opravdu patří k lékaři a ne, to musí lékař. Ale ten člověk musí dostat nějaké uklidnění, takže často se udělá i nějaké pomocné vyšetření, aby se řeklo, ne, opravdu vám nic není, nebo má třeba tu nemoc v rodině, takže ví trochu, jak to vypadá, nebo u někoho známého. Protože těch pacientů je 20 000 v republice, takže jako tu a tam o nějaké zavadíme. A tihle lidé se pak bojí. A on ten strach, když se budete hodně soustředit, že vás brní ruka teď hned, tak nás brní. Tak nás určitě bude brnět buď ne ruka nebo noha nebo něco. Jo? No. Takže s tím je potřeba taky pracovat, jakože to není vždycky roztroušená skleróza, že jo? Že jsme si taky tu ruku mohli přesedět, přeležet. To může být různé. Ale je to opravdu tak, že by to měl posoudit lékař. Dá se předcházet jako vědomě, ty jsi tady naznačila životní styl, to všechno nějak jako napovídá tomu, že se to, ale dá se předcházet té chorobě nějak jako? No úplně účinně předcházet, asi tohle neumíme zatím. Ale určitě dneska existuje taková knížečka pro pacienty, která se jmenuje Zdraví mozku. A je zajímavé, tohle začíná být vlastně hit ve všech chorobách, i mozkových chorobách, třeba u Alzheimerovy choroby, Zdraví mozku v nemoci. A ukázalo se totiž, že ti lidé, kteří tomu zdravému životnímu stylu přece jenom věnují nějakou pozornost, tak mají lepší průběh těch chorob, protože nepoškozují ten mozek vědomě jako z té další strany, to znamená nepí nadměrně alkohol, neberou drogy, nekouří, drží si tu váhu, sportují, a věnují se, to tam teda ještě chybí, to vyšlo v roce 2015, té psychohygieně. To si myslím, že teď v tom covidu se ukázalo strašně moc, jak je potřeba pracovat s tou psychikou, protože ta psychika rozhoduje vlastně o všech funkcích našeho těla. U toho se ještě zastavíme. Myslím, že závěrem, protože to považuji právě v tvém přístupu k životu za dost důležitou součást tvého života. Ale teď, kdybys mohla popsat takového pacienta standardního, který má roztroušenou sklerózu, kterého potkáváš ve své ordinaci, potažmo, jak se stane, že se podaří s tím pacientem, který sotva dojde, zase ho vrátit nějak do života, a to tak dokonce, jak jsem slyšel, až chodí do práce zase. Tak ono se říká, že každý má tu svoji roztroušenou sklerózu, že nejsou dva pacienti stejní, ale stejně, když vidíme těch pacientů několik tisíc, tak víme, že jsou to takové určité jakoby skupiny. A já začnu tím, jak to vypadalo, když jsem nastoupila do té krče. Tam byly samozřejmě velké pokoje, tehdy se nedělali 2 lůžáky, nebo měli jsme jeden na celém patře těch původních Masarykových domů, a to je dlouhé patro. A tam leželo spousta 40-letých
lidí, kteří byli proleželí, nebyli schopni se hýbat, nebyli schopni sebeobsluhy, téměř nepolikali, sotva byli schopni komunikovat. Mnoho jich tam bylo takových. Pak samozřejmě byli ty, kteří byli schopni dojet od někač za profesorem Jedličkou, za ním jezdili i ze Slovenska. On měl ve sledování přes 2500 lidí, což bylo neuvěřitelné na jednoho člověka v té době. Jo. Jako opravdu bylo veledílo. A mezi tím bylo cokoliv. To znamená lidé, kteří přišli a nic na nich nebylo vidět. Takových je dneska velké množství našich pacientů, na kterých nikdo nic nepozná. Oni samozřejmě mají nějaké obtíže, které je otravují a které jim stěžují život. Že jsou víc unavení, že neujdou tu vzdálenost, nebo když ji ujdou, tak nedoběhnou autobus, nebo jsou nějak hybně omezeni. Ale to není nemusí to být tak. Jenom roztroušená skleróza. Samozřejmě, že ne. Samozřejmě, že ne. Já ho taky nedoběhnu někdy. Já jsem dneska doběhla tramvaj, byla jsem na sebe hodně pyšná. No. Takže jsou nějak omezeni, ale nebrání jim to žít normální rodinný život, nebrání jim to dokonce žít profesní život, pokud nebereme kariéru třeba vrcholového sportovce. Hmm. To jim teda jako opravdu nedoporučujeme, to je stres, který je nadhraniční a který by jako to tělo nemělo zažít. My jim říkáme, že si nemají šahat na dno, tak jak se doporučuje v těch adrenalinových sportech, to jim nedoporučujeme. Ale chceme, aby se natrénovali na to, že to je čím dál tím lepší. Já mám pacienta, který přejel na kole Himaláje, že jo? Ale ten autobus by nedoběh. Na tom kole ujede 200 km za den, ale ten autobus nedoběhne. Pracuje na plný úvazek, má velkou firmu. Jo? Takže prostě jsou tam omezení, ale jako nějak se s tím ty lidi naučí žít. A když to přijmou, že teda je to omezení, dobře, tak se tomu přizpůsobím, tak to najednou jde. A musím říct, že strašně moc nám v tomhle tom pomáhají psychoterapeuti, protože bez těch bych si tu péči vůbec nedovedla představit. To v té době toho profesora Jedličky vůbec nebylo. Ona ani fyzioterapie tehdy nebyla pro pacienty s roztroušenou sklerózou a dokonce ani on, to byla jako jedna z jeho, jakoby jeden z jeho omylů, měl pocit, že ty lidi se fakt nemají zatěžovat, nemají cvičit. On sám totiž taky nikdy necvičil, ani nesportoval. A myslím, že to byla jedna z příčin, že umřel dřív, než asi mohl. Jo? Že by to určitě dopadlo líp, kdyby byl sportovnější a méně jedl, tak by to určitě... Ale jako, tak zase měl radost ze života on byl třeba, takový, když ano, ano, určitě, určitě, to jo. Ale jako nedoporučoval pacientům to cvičení. To jsme začali až po letech, potom se začaly objevovat práce, že to vlastně mění kvalitu života, že to zlepšuje i neurologický nález toho pacienta. Takže to je velmi důležité. Jak moc je důležitá spolupráce mezinárodní v případě léčby této nemoci? Protože vím o tom, že často si cestovala před lockdownem. Teď to je trošku těžší. Já to považuji za naprosto klíčové, protože ta choroba se chová po celém světě stejně. A samozřejmě ji lidé trošku jinak prožívají v různých částech světa, ale ve skutečnosti to neurologické postižení, nálezy na rezonancích a tohle všechno je stejné. A ta výměna zkušeností je nesmírně cenná. My jsme se už od roku 2002 začali účastnit mezinárodních klinických studií s novými léky a mám radost, že vlastně není žádný lék, který by byl dneska v tom našem armamentáriu a my jsme ho neskoušeli. Vyjma těch úplně prvních, protože dokud bylo dostatek neléčených pacientů na západě, tak samozřejmě jako do Prahy žádné studie nešly a ještě vůbec ne dál. A v současné době většina klinických studií se už dělá na Ukrajině a v Polsku a v jiných státech, ale přesto jsme vlastně zkoušeli všechny léky, takže jsme s nimi měli zkušenosti o několik let dřív, než byly na trhu. Eva, jak moc ale ovlivnil tady tu možnost, že se ty léky k nám dostávaly, právě ten kontakt s tím západem? Já musím říct, že hodně. Já musím říct, že hodně a že mám jako velkou radost, že ve skutečnosti myslím, že ty zahraniční kolegové to oceňovali víc, než si toho cení čeští neurologové, že jsem tady dělala nějakou práci ve snaze vybudovat ty centra, přivést ty léky na trh, vytvořit nějaká pravidla, aby je pojišťovna hradila, tak oni to všechno viděli. Jsem strašně rád, že jsi to konečně řekla, protože ona skutečně, paní profesorka, byla ta, která to všechno spískala a co pomohlo posunout tu léčbu té choroby
obrovským krokem dopředu a myslím si, že to stojí za toto zmínit. A právě proto mám další otázku, do jaké míry to byla i záležitost toho kolektivu, který jsi vytvořila na tom Karláku, že jo? To určitě taky, protože jednak já jsem podporovala ty kolegy, ale zároveň ty kolegové podporovali mě a vytvořili jsme unikátní kolektiv lékařů a sester, který opravdu spolupracuje v zájmu toho pacienta. A myslím si, že to jako na mnoha pracovištích není až tak ideální. Protože se do toho montují třeba jiný zájmy a šéf kliniky přikáže, že na ten člověk půjde tam a tam a on o to třeba nemá zájem, nebo ti další pro ně není přijatelný. Takže jako to, že mi vlastně nikdo nemluvil do toho, jak si ten kolektiv vytvářím, bylo nesmírně cenné. A nemluví ti do dneška? Popravdě nemůžu říct, že bych cítila nějakou dramatickou podporu, ale nemluví. My bychom potřebovali daleko víc podpory od vlastního ředitelství nemocnice. Víc ocenění naší práce, to bychom tedy uvítali, to by moji kolegové uvítali hodně. Možná, že by stálo za to taky si připomenout, kolik vlastně těch pacientů je. Ty jsi řekla to číslo 20 tisíc, je to nejméně. Víc, nejméně. Ono to bude asi víc. No a to je další otázka, protože vím, že vzniká registr pacientů. Je už hotov, nebo jak jste na tom? Jestli ti myslíš, vzniká ve smyslu, že tam ještě nejsou všichni pacienti z republiky, protože on vznikl v roce 2013, kdy jsme vyřídili všechny prostě věci s ochranou osobních údajů a to byla dlouhá právní práce, kterou nám vlastně poskytl nadační fond Impuls, který jsme založili před 20 lety proto, abychom mohli některé věci dělat, které nebyly součástí běžné zdravotní péče. Právě třeba pro tu fyzioterapii bylo třeba vybavit tělocvičnu, zaplatit ty fyzioterapeuty, protože ty nebyly součástí toho centra od začátku. A v tomhle tom nám nadační fond Impuls tedy hodně pomohl a pak nám tedy pomohl i právně, nejenom finančně, v tom, abychom mohli zřídit ten registr a zhromažďovat data. A ze začátku to byly první tři centra, která do toho ta data vnášela s tím, že postupně se zapojilo všech 15 center v republice a v současné době je v tom registru asi 17 000 pacientů, což je obrovské číslo, je to větší číslo, než jsou ti, kteří jsou léčeni těmi drahými léky. Takže my už se snažíme tam zahrnout právě jakoby celou tu populaci. Ale protože někteří pacienti jsou vlastně v domácí péči a nemají žádnou drahou léčbu, nikam nechodí, tak ty jako my obtížně postihneme. Takže činíme různé kroky, abychom se k ním dostali a ta data pozbírali. Oslovujeme jejich praktiky, oslovujeme neurology v tom terénu, aby se snažili nám v tomhle tom pomoci, protože ta data z toho registru jsou nesmírně cenná. Dneska už jsou schopná poskytnout i informace pro pojišťovny, ministerstvo o tom, jak ta péče je vedena a jakou má efektivitu to množství těch vydaných peněz. Protože když je tam někdo zařazený 8 let, tak už vidíte, jak se ta choroba vyvíjí, jestli se bylo nutno změnit léčbu, jestli chodí do práce, protože sbíráme i data o práceschopnosti. A musím říct, že více jak 50% našich pacientů léčených těmi drahými léky chodí na plný úvazek do práce, což je něco, co jsme si před těmi 40 lety nedovedli ani jako ve snu představit. Jo? To profesor Jedlička jako by byl úplně bez sebe nadšením, protože tehdy ztráceli ti lidé práceschopnost během prvních 10 let choroby. Jo? Takže úplně, tedy, že byli v invalidním důchodu. Já se vrátím ještě znovu do toho vašeho centra. Ty jsi řekla, že to teda je kolektiv. Ty seš solový hráč nebo kolektivní? Já jsem v principu solový hráč, ale abych mohla něco takového vytvořit, tak jsem se musela naučit určité principy kolektivní spolupráce. A nelezeš lidem na nervy? Já myslím, že jo. Asi jo, ale na druhou stranu po nich zase nechci nesmysly, takže já myslím, že oni dovedou tak jako to vybalancovat, že mám určitou autoritu. Zmínila jsi o tom, že ty pojišťovny jsou v tom asi důležitým hráčem, protože ty léky jsou skutečně velmi drahé. Dá se hovořit o to nějaké výši, kolik to tak přijde na taková léčba? No, tak jeden léčený pacient stojí od 10 do 40 tisíc měsíčně. Takže dá. No. Ale pozor, když chodí do práce, nebere invalidní důchod a platí daně, tak se to tomu státu bohatě vyplatí. Čili úplně nejvíc ten stát vlastně investuje tam, kde ten pacient je
ležící, plně odkázaný na péči buď státního zařízení nebo nějakého jiného, ale tam jsou nejvyšší náklady. Jo? Bere všechny ty poplatky, nepracuje a je mu třeba 40. Tak tohle to je samozřejmě situace, kterou chceme oddálit, které se chceme vyhnout. A to jde jedině tím, že léčíme od začátku intenzivně. Zastavíme se u nadačního fondu Impuls. Zmínila ses o tom, že vám pomohli založit a zlegalizovat a vlastně dát to do určité formy přijatelné, tu databázi. Dělá ještě něco jiného? Dělá mnoho dalšího. My jsme vlastně to naše centrum z velké části vybavil. Zrovna tak jako infuzní centrum, nejen naše, ale řadu center v republice, protože když jsme začínali a přišly infuzní léky pravidelně aplikovaných infuzích, tak se ukázalo, že ty nemocnice jakoby na to nemají to udělat hned a vybavit ta centra, takže nadační fond sloužil i tomuhle. Zrovna tak pomáhá Roskám, pomáhá Žirči, což je jediné zařízení, které je pro pacienty v tom pokročilém stavu, protože i dnes se někdy nepodaří tu léčbu vést tak, aby ten pacient chodil do práce. Takže pořádá nadační koncerty, aby získal peníze většinou hlavně pro ten registr, takže má prostě spoustu dalších aktivit. A má i osvětových. Má taky svý podporovatele. Má své podporovatele, ale samozřejmě ten registr poliká neuvěřitelná kvanta peněz. Ten registr totiž patří v současné době, přestože je teprve 8 let starý, patří mezi 5 nejlepších registrů v Evropě. My už jsme se posunuli prostě s tou validitou dat, s tou důvěryhodností těch dat, protože to jsou data, která jsou kontrolovaná. Tam prostě sedí lidé, kteří kontrolují, jestli je to úplný záznam, jestli jsou tam všechna data, která jsou potřeba. A tím, když se pak z toho statisticky zpracovává, tak vlastně se tam dají vložit všechna data. Mnoho mezinárodních registrů, které jsou založeny na dobrovolné bázi, že prostě to tam teda ten lékař jednou vloží, jednou ne, tak když potom se z toho dělá nějaká statistika, tak všechna ta neúplná data se musí vyloučit. A pak najednou máte z 50 tisíc pacientů, máte 2,5, který můžete opravdu nějak srovnávat. Jo? Tak ten náš registr je v tomhletom velmi vysoce ceněn i v Evropě, i na mezinárodním tedy fóru. Zdůraznila si, že při té léčbě je důležitá i psychika pacienta. Do jaké míry můžete zajistit i tuhletu péči? No, zajistit ji nemůžeme, protože ona nepatří u nás bohužel do zdravotní péče. Nebo respektive psychoterapie je hrazena tak strašně málo, že je to vlastně úplně neúčinné. Takže nadační fond právě sbírá peníze i na to, aby mohly být pro ta centra k dispozici psychoterapeuti. A zase, abychom měli psychoterapeuty, kteří ale něco vědí o té chorobě, tak my je edukujeme. My jsme pro ně uspořádali edukační akce na první lékařské fakultě, takže ti psychoterapeuti, kteří jsou, nemůžu říct, nasmlouváni pro ta centra, ale ta centra mají povinnost mít kontakt na někoho, kdo umí tu roztroušenou sklerozu jako psychoterapeuta, je k dispozici těm pacientům, tak to jsou všechno lidé, kteří jsou námi vyškoleni. To si myslím, že je velmi cenné, protože to se v jiných typech chorob zatím jsem zjistila neděje. Takže tohle si velmi vážíme. My máme svoji psychoterapeutku už 10 let, která pracovala dříve v Bohnicích na závislostech, tak to je teď její velká specializace, protože je nejdéle pracujícím psychoterapeutem vysloveně s pacienty s roztroušenou sklerózou v České republice. Nám mnohokrát pomohla, protože nám i třeba byla schopná detekovat to, že ten pacient je na drogách, což my jako neurologové tedy úplně nejsme cvičení. Takže to bylo velmi cenné poznání, protože pak už s tím pacientem samozřejmě se pracuje úplně jinak. A takže nám i zachránila jako některé lidi. A ten největší přínos je v tom, že neurolog prostě tak, aby my jsme ty výkony udělali tak, abychom obsloužili všechny pacienty, pohlídali nežádoucí účinky léků, rozhodli se, že budeme měnit léčbu, tak my máme na to podle pojišťovny tak strašně málo času, že s tím pacientem si nemůžeme povídat o tom, jak se mu daří, co je pro něj v životě nejdůležitější, co teď prožívá, protože on se může rozvádět, ztratí práci a to má samozřejmě obrovský vliv na průběh jeho choroby, protože to je ve všechno stres a ten stres zhoršuje průběh. Dostane ataku,
A my bychom se správně měli pídit po tom, jako s čím to souvisí. Jestli to souvisí s infekcí, což je nejčastější, a pak to může souviset s těmito událostmi. Takže tohle je všechno věc, kterou my pak přehazujeme na ty psychoterapeuty. No, ale zmínila jsi si jenom o jednom. V tom vašem centru je jenom jeden? V našem centru je jedna psychoterapeutka. Nemocnice jí samozřejmě, že to je málo. I podle toho věstníku, podle kterého vznikla Centra vysoce specializované péče před 3 lety, tak je to málo. Ale protože je není schopná zařadit nemocnice jakoby mezi svůj personál, tak tahle naše psychoterapeutka je původním vzděláním zdravotní laborantka, takže oni vedou jako zdravotní laborantku a celý její plat jde z toho impulzu jako super hrubá mzda nemocnici. Takže nemocnice na ní nedá ani korunu. Ani korunu. To je takový to je jako špatně vyřešené. Ano, to je špatně vyřešené. My se to hodláme nějak do budoucna snažit řešit systémově, protože všechna centra mají tento problém. Jo? Všude to platí prostě buď na dace, nebo když ne impuls, je to tak jako někdo navíc. Jiný. Je to navíc. Teď ještě k té tvojí ordinaci. Ty jsi sama zmínila, že nemáš mnoho času, aby si s těma lidma povykládala o tom, co je trápí a teď, když se zmiňovala taky o tom, že tě to bavilo, že pomáhat s druhým, není to v tobě trošku, nebo je to no v tobě? No je, samozřejmě, no, ale já musím prostě odvést tu práci, která se ode mě očekává, musíme obsloužit prostě, protože ty pacienti chodí každé 3 měsíce na kontrolu, my prostě musíme nadspat. Máme tam přes 3 000 pacientů, kteří chodí opravdu takto často, a pak máme ještě přibližně 1 000 těch, kteří chodí třeba jednou za rok, protože už pro ně nemůžeme příliš mnoho udělat, anebo chodí pro druhý názor, chodí třeba někam jinam. Možná, že jsem příliš zvídavý, ale tak jako kolik těch pacientů vychází na jeden den pracovní? No, projde, někdy tím centrem projde kolem 120 lidí. To je úctyhodné číslo, ale myslím si, že může vytvářet právě to napětí, že nemůžeš ho obsloužit tak, jak by si třeba přesně, představovala přesně, podle sebe. Přesně. Když my víme, že ten německý neurolog vidí těch lidí třeba 5, tak u nás je to třeba 15, že? Jak moc, a právě to souvisí, to přece se musíš i v tom tvém nastavení, i tvoje psychika, nepotřebuješ taky psychoterapeuta někdy? Já právě, jako z té moje kamarádka, že jo, ta psychoterapeutka, proto jsem jí přemluvila, abych nám šla pracovat. Ale to musí být obrovský nápor, jo? Je jako to nápor. Na psychiku člověka, nejenom na tu odbornost. Je to nápor. To nepopírám, že to nápor je. No jak je. To řešíš? Běháš? Ne, běhat nemůžu, protože mám jako problémy se zády, ale cvičím jogu. Cvičím ji i pro pacienty, čímž si to trošku jako zjednodušuju, že to mám jako 2 mouchy jednou ranou. Takže naši pacienti mají k dispozici i teda jogu v RS centru. A cvičím teda ji i mimo to RS centrum. A cvičím ji doma hlavně každý den. A snažím se číst duchovní literaturu, která mě nějak staví prostě pořád na nohy. Máš ještě čas se setkávat se studenty a učit? No, musím učit, to je jako moje jedno z mých povinností. Já to na tebe povím, protože v roce 99 mě operovali páteř a ona si mě vzala jako pokusné zvířátko mezi studenty. A já jsem tam byl v tom pyžamu, já do dneška si vzpomínám, jak mi bylo, zvedněte tu noho. To bylo jedno z prvních setkání s tebou. Takže to pokračuje, taky tam musí někdo zvedat nohu? No, to už dělají asistenti, já už jenom přednáším a zkouším. Aha. No, a nebo udělám asi konzultace. Asi přísná paní profesorka? Někdy jo, protože já po nich nechci žádný podrobnosti a chci po nich, aby mysleli. A jedno z mých takových to není snadné. Darů, není. No ale doktor, který nemyslí, to, jako to pak může tam opravdu sedět ten počítač, že jo. Který má samozřejmě daleko víc dat, než ten medic si dá strčí do hlavy, ale jedno z těch obrovských, jeden z těch největších darů mého dětství bylo výchova ke zdravému selskému rozumu mého tatínka. Protože já, když jsem řekla, že něco nejde, tak vždycky jsem dostala odpověď, že když se chce, tak jde všechno.
A takhle to prostě pokračovalo celý život, dokud byl tatínek naživu. Takže vymyslet to, jak to jde, aby to nejlíp sedělo, to je zřejmě prostě dar z toho dětství. Takže já po nich chci, aby přemýšleli. A když vidím, že se něco naučí naspaměť a neumějí to použít, tak se je snažím k tomu ještě při té zkoušce, jak já rada Cimrman, přivéct, aby si to zapamatovali v tom stresu. A když se mi to nepovede, tak je vyhodím. Protože si představím, že třeba budou jednou pečovat o moji vnučku. No, tak já bych chtěla, aby uměli myslet. No a my starší, odrostlejší má tíhneme k tomu, že říkáme, že za mládí to bylo lepší a že to všechno vlastně bylo nejlepší. Jací jsou dnešní studenti medicíny? Já musím říct, že jsou výborní. Že jsou výborní. Dneska už si nikdo nemyslí, že tím nějak moc vydělá. Tak jsem zažila tuhle dobu. Hmm. Ale ty, který pak z nich nastupují k nám na kliniku, to je opravdu jeden lepší než druhý. Empatický, slušný, dostatečně vzdělaný a když nevědí, uvědí, kam se, koho se zeptat, anebo kde si to najít. Jo. Takže, a když si nejsou jistí, jdou se zeptat, nedělají frajery. Já to považuji za úžasný. Jako, tak slyšeli jste. Nevím, jestli je to jenom naše klinika, která má takovýhle mlaďochy, ale... Protože já občas zaslechnu nějakou stížnost nad tím, že toho papírování a toho úřadování je strašně moc a že nezbude právě na tu vnímavost to, a citlivost. To, toho papírování je neuvěřitelný kvantum. To narostlo tak, že z té medicíny se opravdu stalo něco jako sekretářská práce. To je to též u sester, jo. Oni furt něco vyplňují místo, aby se povídali s těma pacientama. To je nesmyslný, tahle byrokracie samozřejmě nevede k žádnému zlepšení zdravotní péče, to teda je totální omyl, to jako opravdu snad nikdo nemůže myslet vážně. Ale ty, ty mladí lidi, penězům, já nevím, prostě tak paní profesorka Hogenová by řekla, že ty machthábři. A tak si poslechněte na YouTube její přednášky a hned budete vědět, proč se to děje. Já jsem úplně šokovaná tím, jak oni prostě to úplně stoicky akceptují, že teda projdou těma školeními, vyplnějí ty a ty papíry a budou to dodržovat, jo. Protože když já napíšu prostě tobolka, anebo tvrdá tobolka, tak pro sestru je tohle problém, ona ví, že to tak nesmí být, že to musím přesně tak, jak je to na té krabičce s těma lékama, jo. Takže nám to furt opravujou, my pořád prostě přepisujeme něco. To je jako neuvěřitelné. Na kde bereš ten optimismus v té práci potom? Tohle to musí být zničující. Ten optimismus je z části daný tím, že můžu kdykoliv odejít do důchodu. A tak o tom něco vím. To je dobrá věc. Ale... Takže už si můžu dovolit říct i věci, které bych si před lety ještě dávala pozor, abych je neřekla. Nicméně nějaká hierarchie i v té oblasti lékařství existuje. Jak moc musíš ctít, nebo jakou pozici tak... máš? Že jsi senior teda, dobře, ale jako... jako profesor, tak přece jenom nějakou mám pravomoc, ale a šéfa máme takového, že si ho můžeme vážit, takže to není takový problém. Problém je s těmi hierarchiemi v té nemocnici, kdy prostě... To je spíš s úředníky. S těmi úředníky, kteří vlastně nevědí, co činí. Tak, nebo proč to činí, nebo prostě protože to dostali příkazem a posunou to dál. A myslím si, že opravdu spoustu věcí by šlo zjednodušit, aniž by to jakkoliv ohrozilo kvalitu péče. To jako... Měla bys nějaký konkrétní návrh na zlepšení? No, já bych určitě minimalizovala to množství té dokumentace, co mi neustále vlastně, to se dá dělat jenom proto, že jsou počítače a dá se furt kopírovat. My spotřebujeme hrozně papíru, protože tam musí být podle právníků tohle a tohle a tohle. Já v tom složitě hledám to, co já vlastně chci vědět o tom pacientovi. A protože už můžu odejít do toho důchodu kdykoliv, tak moje zprávy jsou takové, že jsou tam ty podstatné věci a pak je tam ta jedna věta, co ty právníci vyžadují, že pacient teda byl poučen. Že? To já mám zážitek z minulého roku, kdy jsem taky hledal tyhle ty údaje a měl jsem ten týž pocit. A to nejsem lékař, ale prostě já než jsem našel to, co jsem vlastně potřeboval k tomu, abych se dozvěděl, v jakém stavu je ten pacient, tak to se musel projít spoustou věcí. No. A teď já si představím, jak obvodní lékař dostane takovouhle pětistránkovou zprávu z nemocnice, kolik on má asi času to číst, že jo? Tak se podívá do závěru a do toho, co doporučuje,
a bude úplně jedno, co tam je, těch 4 stránky, těch výsledků a všeho možného, protože oni tam dneska můžete nakopírovat z toho počítače a z toho systému prostě všechny výsledky, tak jsou tam všechny, protože právníci mají radost, že jako nikdo nemůže říct, že tam něco chybí. No jo, ale prostě ono to vede trošku k tomu, že u těch mladých je potřeba pořád hlídat, aby si uvědomovali, co je podstatné. Jo, který výsledek je opravdu důležitý a s kterým se budu zabývat a který můžu pominout, protože jsou těsně po 1/10 nad normou a to je jedno. Jo, jsme v biologii. Je teď čas na vaše otázky. Jestli máte nějaké. Já dozadu totiž nevidím na hodiny, já vždycky tam bylo rozsvícené světlo a nevím, kolik je přesně hodin. Je už po 8. Je za 8:50. No to je úžasné. Tak jsme se rozpovídali, teda ty jsi se rozpovídala, já za nic nemůžu. Ale v každém případě, jestli je tady nějaká otázka na našeho dnešního hosta, už jsem to tady zdůraznil, protože paní profesorka Haverdová není jen tak ledajaká paní profesorka. To jste si mohli všimnout, protože v té roztroušené skleroze ten posun je obrovský. Prosím. Já se přiznám, že já jsem pacientkou paní profesorky a napřík té diagnoze, kterou mám, tak je absurdné, že já tam chodím ráda na tu kontrolu. A ten vlastně se vám chcem poděkovat, že keďže chodím s mnou iným lekárom, tak mám to porovnanie, že tá atmosféra v tom RS centre je vynikajúca. Ten personál je neuveriteľne príjemný. Fyzioterapeuti to neberú ako prácu. Ale skoro by som povedala ako poslanie, čo je unikátna vec. A psychoterapeutka bere svoju prácu tiež ako poslanie a je obrovským prínosom a pomocou. A ten systém liečby v RS centrách ja nemám porovnanie s cudzinou, ale považujem ho za unikátny. A chcela by som sa opýtať, že ako to vyzerá vo vyspelej cudzine. Lebo napríklad vieme o americkom zdravotníctve všeličo a napríklad lieky, na ktorých som ja, som vypočítala, že sa pohybuje tá cena ročne okolo $15,000. Zatiaľ, čo v Amerike tá istá liečba stojí $80,000. Že, a je to ten istý liek, ktorý vyrába tá istá firma. A preto by som sa chcela opýtať na to porovnanie, lebo ja vidím tú liečbu a ten systém, lebo to je systematicky vymyslené, čo je úplne fantastické a famózne na miestne pomery, že či existuje niekde teda v cudzine niečo podobné, alebo... Ja tím, že som měla možnosť přece jenom dost cestovat, tak jsem se inspirovala trošku v některých centrech. Já jsem cíleně ani u svých kolegů nemluvila o žádných jménech, protože by se mohlo stát, že na někoho zapomenu a to bych nerada. Byla jsem v Texasu u profesora Fromana, kde on byl takový opravdu velkorysý, měl tam obrovské centrum. To bylo jedno, kde jsme se inspirovali. Pak je velmi podobné centrum v Barceloně u profesora Montalbana, kde také mají, ty mají tedy opravdu celý svůj dům. Ty nemají jednu chodbu jako my, ty mají celý svůj dům, pečují o stejné množství pacientů jako my. A já jsem tam byla ještě než ten dům v té nemocnici postavili, čili jeden ten pavilon patří jim. Byla jsem tam v roce 2014 na tom otevření a oni mají i třeba ergoterapeutickou celou dílnu. Takže oni mohou prostě edukovat pacienta, který je na vozíku, jak v koupelně, co, jak si uvařit,
jak používat různé pomůcky. Mají tam dokonce arteterapeutickou dílnu, čili mají toho ještě víc než my, ale mají také prostě víc prostoru a to je to, co nám chybí, co nám sice pan ředitel už 2 roky slibuje, pak do toho přišel covid a teď se to odsunulo někam na druhou kolej, ale pak ještě jsou další třeba rehabilitační centra v Německu, tak nějakou inspiraci v zahraničí jsem samozřejmě měla, když jsem začínala vymýšlet, co všechno by mělo v RS centru být a zavedli jsme to u nás a pak jsme se snažili to nějakým způsobem vtělit do věstníku ministerstva, aby to tak mohlo být v celé republice, ve všech centrech. A samozřejmě nikdo nemá v tom v té české malé krtině tolik pacientů jako my, ale jak říká můj šéf, děláte si to sami. Tak to je sice možná pravda, ale snažíme se, abychom byli vzorem. A někdy se nám to daří, někdy ne. Některá centra nás se snaží napodobit hodně, takže řada těch center je opravdu špičkových. Některá prostě nemají ten zájem tak velký, ale tu inspiraci v zahraničí jsem měla, ale musím popravdě říct, že to není tak, jako že by všude v Americe byla centra jako u profesora Fromana v Dallasu. Jo? To teda v žádném případě. Jo? Ta úroveň je velmi různá. Ještě bych se chtěla opýtat, a vám to dám hledy, že v čem vidíte důvod, že ministerstvo zdravotnictva a další přidružené orgány nevidí tento systém léčby choroby, která, jak hovoríte, se zaraďuje i mezi civilizační choroby, protože způsob života po pádě komunismu a pracovná etika přinesla so sebou množstvo stresu. Nikdo nepozná předtím hypotéky a podobné prostě stresové kontoče. Že v čem vidíte to, že nevidíte důvod, že toto totiž to je možnost pro něco jako výkladnou skříňu českého zdravotnictví. To jsme si taky mysleli, ale asi nejsme dostatečně průrazní a nemáme ty správné kontakty. Bohužel to není tak, že děláte dobrou práci a někdo si vás všimne. Taky jsem si leta myslela naivně, že by to tak mohlo být. Tam je otázka, do jaké míry, nebo jak ty příslušné orgány motivovat, aby si toho všimli. A co by mělo být tím hlavním důvodem, no. Ale myslím si, že nejste jediní, kdo se to týká, asi že ne, to ten ne, prostě... Nemyslím, že... Ano, ještě tam je dotaz? Já bych měla dotaz, protože bych měla 4 a myslím, nevím, jestli stačíte všechny zodpovědět. Taky nebudu vědět, že? Tak bych hlavně řekla postupně a nějaký se stalo... Musíme trošku časově, takže zkuste jeden, jo? Mě by zajímalo všechny. No, tak se zeptáte paní profesorky potom. Ono totiž tady to nebere tolik ten zvuk potom a pro ty, kdo streamují, tak z toho by nic neměli, takže jednu otázku. Aha, no tak já jsem se chtěla zeptat na něco jiného, na jiná neurologická onemocnění, tak se vás pak zeptám osobně. To roztroušenou sklerózu tak neznám, ale chtěla jsem se vás zeptat, co si myslíte o tom, že jedný znám nedovolili mít děti a ona se ty děti mít troufla. A potom ale bohužel skončila na tom vozejku. Tak jsem se chtěla zeptat, jak je to teda s těhotenstvím. No, samozřejmě, že tyhle případy jsme u roztroušené sklerózy zažili, protože když nebyly ty léky, tak ta období po porodu bývala opravdu velmi kritická a pamatuju se ještě ze své vlastní praxe na ženy, které skončily po porodu na vozíku. V současné době je to jinak. V současné době už to není indikace, to byla dokonce indikace k umělému přerušení těhotenství. A v současné době to tak není, ale my chceme, aby ty ženy plánovaly to těhotenství, plánovaly ho v době, kdy mají stabilizovanou chorobu, to znamená aspoň rok jsou na léčbě. A dneska už jsou 2 injekční léky, které mohou aplikovat celé těhotenství a celou dobu kojení. Takže tyhle ty propady už zřejmě nebudou muset přicházet. Takže to je obrovský jako pokrok, který prostě dřív nebyl. A máme léky i pro ty ženy s velmi aktivní chorobou, protože tohle to není léčba pro tu hodně aktivní chorobu, které se dají dát jeden rok, druhý rok,
Je to jenom krátkodobá léčba, jeden rok, druhý rok. A pak jsou další 2 až 3 roky v pořádku a můžou otěhotnět, kojit a nic jim nehrozí a nemusí nic vlastně žádné léky polikat ani si aplikovat. Takže ten management toho těhotenství se dramaticky změnil a my tam máme takovou obrovskou nástěnku, na které je asi 200 miminek, prostě ty fotečky, jak nám ty maminky donášejí, takže to je úplně jinak dneska. Takže máte ty další dotazy, se vás teda zeptám. Dobře. Osobně. Byly to na jiné diagnózy, vaskulární. Dobře. Kognitivní deficit a mozková obrna. Tak. Já ještě se zeptám, neviděl jsem už zvednutou ruku, takže moje poslední asi 2 otázky, Evo. Já vím, že v tvém životě hraje roli také, řekněme, víra, nebo chceme-li dnes současně hovořit o spiritualitě, nebo dokonce náboženství. Jakou roli? Já vím o tom, ale co to pro tebe znamená? Já si myslím, že to je úplně zásadní, protože to je věc toho, jak člověk vnímá vlastní smysl života. Jestli je ten život směřován k službě nebo ke konzumu. A u mě to jako je jasně tedy k té službě. No, ale nešlo by to stranu, bez toho? Ta to služba by možná šlo, ale to vyhoření by přišlo tak o 30 let dřív. Opravdu? Já si myslím, že takže jo. Co ti dává sílu v tom? To, že vím, že to má smysl. To, že vím, že to má smysl. A že i když se mi to třeba nedaří úplně tak, jak bych chtěla, takže prostě se vztahuju k něčemu, co nás přesahuje. A že vím, že prostě to jakoby pracuje se mnou, nechci říct za mě, ale jakože to v tom hraje zásadní roli. Ty to říkáš strašně krásně a řekl bych srozumitelně tomu současnému člověku, ale mě to stejně nedá, abych se zeptal, co to tak jako konkrétně znamená. Já mluvím takhle obecně prostě proto, že dneska, když člověk řekne Bůh, tak ti lidi si představí kde co a většinou negativním slova smyslu. Takže když se to přeloží do tohoto jazyka, jakoby té obecné spirituality, tak je to pro lidi přijatelnější. Takže když bych ale naléhal ještě víc, zkus mluvit staromodně, konzervativně. Já prostě tu představu, že o mě někdo nahoře pečuje, tu já mám jakoby zřejmě vrozenou, tak jako to, jak jsi se ptal, že co teda... Proč jsem si vybrala to, že budu pomáhat druhým? Já mám, to mám ten vztah, mám to, co nejhlouběji si pamatuju v dětství, tak to tam je prostě. A myslíš si, že to tedy je nějak propojeno s tou vertikálou? Já si myslím, že 100%. Já jsem na té vertikále naprosto závislá. No a poslední otázka. Tvé plány do budoucnosti. No, ráda bych to předala všechno své mladší kolegyni, ale aby ona mohla ještě chvíli si dělat tu vědu a pracovat s tím registrem a publikovat. Ale ona taky přijímá pacienty. Samozřejmě. Tak jsem se rozhodla, že ještě chvilku to vydržím. Ještě chvilku teda budu pracovat. A pak už se budu věnovat jenom rodině, která mě naštěstí. No, neříkej, že se jí nevěnuješ. Já se jí snažím věnovat, ale můj muž má pocit, že se mu věnuju málo. Moje dcera nejspíš taky. A před chvílí, než jsme začínali, jsi mi ukazovala fotografie vašeho ježička. No já tak ten nepatří do rodiny, že jo? Patří k domu, ale ne k ale domů. Mají tam i 3 žáby prý doma. Tak jako... Ne doma, ve sklepě. Ve sklepě, no to je doma. Já si nemůžu pomoct, jako máte žáby ve sklepě. Evo, já ti moc děkuji, že jsi přišla. Já děkuji za pozvání. Já si vážím toho, že jsi byla natolik otevřená, že jsi snesla a nehubovala jsi mě za to, že jsem nezdvořilý chvílemi, ale to byla skutečně ta moje infantilita ve mně. Vážení hosté, děkuji, že jste přišli i vy. Já si myslím, že ten potlesk by se hodil i teď. Já tady mám pro tebe... Děkuji moc. No a za měsíc, zase první úterý, tu budeme mít profesora Stanislava Komárka. Je to přírodovědec, filozof, známá osobnost, napsal spoustu knih, populárních, ale velmi moudrých.
Takže jste vítáni.